Až na leden se nám podařilo usyslit poslední videorozhovor z minulého kolínského Gamescomu. A není s nikým jiným než s Ragnarem Thornquistem a Martinem Brusgaardem, dvěma vtipnými chlapci, kteří pracují ve Funcomu na onlineovce The Secret World. Secret World prolíná současný svět s magií a bere si inspiraci třeba i v takových městských legendách, pohádkách a nebo konspiračních teorií. Ale dosti řečí, pojďme k samotnému rozhovoru. Ragnare, váš zaměstnavatel, firma Funcom, se ve své produkci orientuje hlavně na online hry. Jak se na vývoji The Secret World promítly zkušenosti z vaší zatím poslední onlineovky Age of Conan? Moc se neví, že práce na Secret World začaly ještě před vydáním Conana. Na tuto otázku by vám tedy lépe odpověděl Martin, který sedí vedle mě a který pracoval na Conanovi a po jeho vypuštění šel pracovat na Secret World. Jeho zkušenosti jsou tedy zajímavější. Co k tomu řekneš, Martine? Jedna z nejdůležitějších věcí je zajistit, aby hráči dostávali neustále hodně obsahu, aby měli co dělat. Z Conana jsme si odnesli, že nesmíme zapomínat nebo podceňovat propracovaný RPG systém a hlavně dávat důraz na loot, aby hráči neustále nacházeli nové předměty, které mají výrazné efekty na hraní. Lidé se navzájem rádi zabíjejí, takže jim dáme kvalitní PvP systém. V Conanovi mají hráči rádi, že jejich akce ovlivní herní svět, takže na to nezapomínáme. V Conanovi jsme se zkrátka naučili hodně. Kdybych měl ještě něco vyzdvihnout, byl by to právě obsah, který motivuje hráče, aby hráli dál a aby jejich postavy rostly. To znamená i hodně lokací, mezi kterými se budete smysluplně přesunovat a plnit úkoly. Conan nám také ukázal, jak máme vytvářet vztah mezi hráči a jednotlivými NPCčky a jak spojit vás jako reálnou bytost s avatarem, abyste se cítili mnohem víc vtažení do hry. Rádi bychom se dozvěděli něco o příběhu a to je otázka jako dělaná pro Ragnara. Hele, on otočil kameru. Martine, ty už si hol domluvil, byl si vyšoupnut ze záběru. Teď je to celé na tomhle pánovi. No, mám omezený záběr, no. Takže zpátky k příběhu a k hernímu světu, který je umístěn do současnosti, kterou kombinuje s legendami a pohádkami. Ve hrách neexistuje moc světů, které bychom mohli nazývat fantasy ze současnosti. Většina her, které jsou ze současnosti, jsou buď střílečky, anebo sportovní a závodní hry. Málo her v takovém prostředí používá fantastické nebo mýtické nebo klidně pohádkové elementy. Od začátku to pro mě tedy byl velmi zajímavý svět, který vlastně znám z televizních seriálů, jako je Buffy nebo Angel, z knih třeba od Neila Gaimana, anebo z filmů. Ty všechny se odehrávají v prostředí, které dobře známe. Lákalo mě pracovat na takovém světě. Jako hráč se cítím mnohem lépe, když hraji s postavou, která je skutečnější tím, že se pohybuje ve skutečném světě a prožívá skutečné situace, než abych byl ve fantasy hororovém světě, kterých je vydáno fakt hodně. Významně se dívám na někoho mimo záběr. Už vás pak tak nějak unavují. Nemyslete si, mám fantasy rád, jsou to skvělé světy, ale už jste to někdy viděli, už jste v nich byli tolikrát, že vás pak hra zasazená do reálného světa překvapí, i když v tom samém světě žijete. Zejména, když se dostanete na mýty a legendy našeho světa. Představují pro nás Zlatý důl. Roky jsme strávili tím, že jsme je sepisovali a zkoumali. Procházeli jsme legendy o bozích a o démonech, o magických místech a tak dále, abychom našli a definovali srdce naší hry. Inspirovali jsme se nejen historií a mýty, ale také městskými legendami, pohádkami a konspiračními teoriemi. Scénáristé a producenti strávili neskutečně dlouhou dobu jejich hledáním a přepisováním do hry. Fungovalo to třeba tak, že zjistili, že si lidé někde předávají už po staletí nějakou pohádku a nebo fámu, takže jsme ji vzali a postavili na ní úplně nový příběh, který ji vlastně vysvětluje a spojuje s naší hrou. Nazdar, jsem furt tady. Martine, RPG systém Secret Worldu spoléhá na skilly. Mohl bys nám vysvětlit proč? Dobrá. Musím se ale trochu vrátit v čase. Před 15 lety byly MMOčka hardcore hry, které vám nic neodpustily. A hráči MMOček byli proto hlavně hardcoreaři. Když šli třeba na draka, museli si sebou přibrat několik dalších lidí a pečlivě se připravit.
a to je hratelnost, ve které se neodpouští chyba. V následujících letech autoři MMOček postavili pro hráče jakési kolejnice. Šli jste od bodu A do bodu Z a mezi tím jste museli projít všemi ostatními body. Prostě jste sledovali cestu, na které bylo všechno připraveno. A to, co my chceme s hráči udělat, je sundat jim pásku z očí, dát jim facku a nechat je, ať se rozhodují samotní. MMO komunita je přeci jen už dost dospělá a máme spoustu MMO teorií, takže můžeme do skillů dát mnohem větší hloubku. Proto jim ten šátek z očí chceme sundat, aby mohli být samostatní. To, že máme skilly, neznamená, že budou všichni kolem pobíhat jako mágové, kněží nebo tankové. Musíte si pečlivě naplánovat, co chcete ve hře dělat. A v naší hře máme takový systém, říkáme tomu systém stavů, do kterých vstupujete a které využíváte. Takže jedna speciální schopnost je super, ale když ji zkombinujete s jinou, tak máte mnohem zajímavější výsledek. Náš systém skillů, tedy po hráčích, vyžaduje, aby přemýšleli nad tím, co dělají, a když to udělají správně, tak jsou odměněni. A střih na pana Ragnara! Budu mít zřejmě pitomou otázku, ale kdybych se nezeptal, tak se budu cítit jako blbec. Jsou v Secret World nějaké fragmenty odloženého projektu Dreamfall Chapters? Jasně, jasně, všechny v téhle hře jsou a když je najdete, tak si je můžete zahrát. Ne, kecám. Nic takového tam není. Ani si nejsem jistý, jak by to dopadlo. Stále plánujeme udělat Dreamfall Chapters, ale teď se plně soustředíme na tuto hru, takže se k dalšímu projektu dostaneme až po premiéře Secret World. A Secret World nás fakt baví hodně. A myslíte si, že naplníte po premiéře očekávání hráčů, kteří se teď na Secret World těší? Tak na to se správná odpověď hledá těžko. Doufám, že se lidé budou bavit a cokoliv se stane s hrou potom, to už je vlastně v jejich rukách, že? Prostě děláme svoji práci, co nejlépe umíme. A myslím, že se nám daří, protože děláme hru, která je hodně rozdílná od všech ostatních MMOček, a to jak herními mechanismy, tak prostředím. Určitě zaujmeme i hráče, kteří neustále hrají World of Warcraft, protože prostě budou chtít naši hru vyzkoušet, aby zjistili, o co v ní jde. A nebo se k nám přijdou podívat lidé, kteří jsou MMOčky unavení, protože nabízíme něco čerstvého a zajímavého. Vždyť všechna ostatní MMOčka dělají víceméně to samé. A to je v pořádku, to také může být zábava, ale my děláme něco jiného. Řekl bych, že v tom je naše výhoda. It's been over a week since the first reports of widespread destruction in this now abandoned commercial district of Tokyo.